si dáš v lednici pivo. V lednici z lednici. Lidi jsou daleko, ještě dojívat, jo, ale. Prdláš. Jako v lednici, jako v lednici. No. On jsem byl do šáši. No jsem ho viděl. Broky. Vypadáš v lednici. Pak zavoláme Marcela a tam se domluvíme, jestli stáhne auto a my půjdeme na kola. Pak budeš vidět, jestli se můžeš cohrat nebo ne, pak můžeš pít do večera třeba. Co Marka? Já jdu. Ještě jeden žebrák. Krása. Kde je voda? Jak to viděj. Thank you.
Tak jsem byla vrch. To je nový, to tady nebylo. Jsme jeli po silnici. A jeli, šli. No, na zapršení je to pak takový toto, lepší asfalt. Dostky.